Ahoj, máme tu druhý díl z dnešní přednášky o Dockeru. Tentokrát je na scéně Radim Daniel Pánek, který bude říkat něco o tom, jak Docker využívá k performance testování pro Airbank a vůbec o tom, jakým způsobem testují. Já děkuju Martinovi, že vás provedl těma technickýma základama vlastně jako v Dockeru, jak je tam řešení toho a že to vlastně nemusím řešit já. Děkuju za pozvání do Hradce. Rád vás poznávám, s některýma se s vámi z Twitteru. Takže super, že se můžeme i pokecat. Jmenuji se Daniel Pánek a vlastně mojí životní náplní je automatizace vlastně jakoby testů a vůbec test management a SDAT jakoby dohromady. Něco trošku o mě, působil jsem v Social Bakers zhruba 3 roky, kde jsem měl nějaký menší tým testerů a dělal jsem hlavně jako podporu vlastně pro ten testing, to znamená vývojářům vlastně jako v testingu, to znamená frameworky, výzkum vlastně frameworků, postupů a takovýhle prostě věci, jo, ten testing prostě někam z toho pohledu automatizace směřoval. Aktuálně působím v Airbank, dělám výkonnostní testy. Dělám výkonnostní testy na internetové bankovnictví a další vlastně jako služby. A taky nějakou podporu ohledně managementu a dalšího skriptování, což je vlastně automatizace každodenním chlebem. A mám Twitter, snažím se, protože jsem zapojen do mezinárodních testerských komunit, tak se snažím vybírat zajímavé články, zajímavé nástroje a podobně, které jsem si vyzkoušel, nebo články jsem si přečetl a přijde mi to jako zajímavý. rdpanek.cz je moje neudržovaná statická stránka, nicméně po pravé straně je odkaz na Dropbox a tam dávám všechny materiály, PDFka, vůbec výzkumy, co se dělali, prostě nebo studie ohledně automatizace, takže můžu to zavítat a přečíst. A v tuhle chvíli, jak jsem říkal, dělám Airbank, takže já jsem klíčový slogan, že i testing můžete mít rádi. Co jsem si pro vás dneska připravil, tak je... je povídání o něčem, čemu říkám testek. Určitě znáte Dana Steigerwalda, který vyvíjí testek. A nějaký, prostě nějaká skladba nástrojů a podobně, jak tomu říkáme stack. A ve volném čase, když mám náladu, tak se snažím najít nějakou prostě jako firmičku, která chce začít s testingem nebo školím. A poslední dobou, a vždycky to funguje tak, že oni prostě jako vyvíjejí aplikaci, že jo, a teďka bych to chtěl nějak zautomatizovat, tak když je tam nějaký lepší prostě vývojář, tak začne s nějakýma testama, při nejlepším, ale z pravidla se zadají dělá nějakou webovou aplikaci, zadají si testování webových aplikací, tam jim vypadne synonym, že jo, hrají Ctrl-C, Ctrl-V. Takhle z pravidla vzniknou testy. pak dorazí vlastně jakoby na to, že synonym je strašně nespolehlivý. Jo, že prostě včera na to šlo kliknout, dneska už na to kliknout nejde, když se v aplikaci úplně jako zase tak moc nezměnilo. A padá nám to, ale aplikace funguje, ale testy spadly, proč? A spoustu takovýchhle prostě problémů, je už je potřeba někdo, kdo je zároveň vývojář a zároveň se zná ty testovací procesy a ty nástroje. A to je vlastně jako SDIT, což je vývojář testingu. A tady s tou pozicí a vůbec jako s tímhle definice zaměřením přišel první Microsoft. A je to z toho důvodu, což jsem vlastně jako zažil, pokud máte testera, který není programátor, tak je vám schopný říct, prostě jako, že testy mu nefungují, protože Facebook zakázal přístup do botů. Blbost. Na druhou stranu prostě testy mu nefungovaly, prostě jo, a prostě Facebook zakázal přístup do botů. Druhou vlastně jako věcí může být prostě, že se ve firmách často staví proprietární řešení, že jo, protože jsme vývojáři, prostě jako core vývojáři prostě, a můžeme to napsat nejlíp.
Takže vznikají prostě spoustu jakoby, řešení, které nejsou nějakým způsobem odůvodnitelné a ani nevíme, co přesně ním pomocí nich můžeme měřit. Pereme prostě nějakou zátěž, něco spouštíme a nějak to prostě jakoby funguje. Testek jako takový, protože vždycky, když jdu školit do nějaké firmy anebo pomáháme prostě s začátkem automatizace, s psaním testů, školení vlastně testerů, jak vlastně testovat, jak má vypadat architektura, vlastně test caseů a podobně, pak nastane to, že dáváme dokupy sedm nástrojů. Něco napsaný test caseů, vůbec jakoby testů, že? Nějaký testovací framework, něco, co to vlastně bude spouštět, kdy po nějaké iteraci GitHubu třeba, nebo po nějaké iteraci prostě, kdy si nějaký product owner řekne, jo, tohle chci prostě jakoby ven, tak prvně si spustíme testy nějakým job serverem. A tak. Druhá věc, třetí věc, vlastně, co v tom je, tak nějaký log management, jo. Jak zachytávat vlastně jakoby ty chyby, jak v nich vyhledávat, jak vlastně říct, kolik procentuálně to padá na téhle chybě, vyplatí se vlastně vůbec tu chybu řešit, neřešit. Ale já, jo. Takže tohle jsem prostě sám vyvíjel už několikrát dokola a řekl jsem si dost, udělám něco, na čem budu pracovat, dám to prostě ven, lidé vlastně prostě používají, protože výsledku co jde, nic nového jsem nevytvořil, je to jen prostě výběr nějakých nástrojů poskládání k sobě, nějakým způsobem odůvodnění, pospojování a ukázat, jak se s tím dá pracovat, co to vlastně umí. Takže to je to z testek. A prvně potřebujeme vůbec nějaký library, něco, v čem můžeme napsat kód, v čem můžeme napsat test, v čem to můžeme spustit. Pak potřebujeme něco, co nám bude zachytávat logy. Ať to, co se děje na serveru, ať to, co se děje třeba v Seleniu a tak. A pak potřebujeme i něco, co nám dokáže zobrazovat zátěž, kolik vlastně to spuštění testu vlastně žere prostředku. Jo? Typický příklad vlastně z praxe. Spouštělo se pár paralelně testů, které byly napsané pro Selenium a padaly, že jo. Když se spouštěl 3, prošli v pohodě, když 5, tak prostě padaly. Tak tam dáme rampu, že jo, prostě navýšíme rampu. Ale prostě jakoby už nikdo nezměřil vlastně nějaká je propustnost vůbec nějakého toho gridu prostě, jo, Selenium. Takže na tom to prostě jako padalo. Takže prostě je dobrý je určitě i ten testek, to prostředí, na kterým testujete, tak mít proměření, abyste věděli vůbec vlastně, co si u toho můžete dovolit. Já bych se zeptal, kdo z vás vlastně se stará ve vaší firmě o nějaké psaní automatizovaných testů, něco na ten způsob? Nikdo. 3, 4, 5. Tak to je lepší než dokrem. No, prostě super, no. Já jsem tady přehodil slidy, já se vrátím s psem. Vidíme nějaký takzvaný V model, který nám definuje, že při nějakým požadavku na naší aplikaci, kterou vidíme, je odvozeno, čím bychom to měli testovat. To znamená nějaká programová specifikace, to se dělají unit testy. Coding, v této fázi vlastně, když se programuje, tak se dělá test 4 očí, coding to znáte, že jo? Ale to jsem schválně nezmiňoval, protože to není žádná automatizace. Integrační testy, systémové testy, akceptační testy, taky nic. A mezi tím můžou být nějaké fáze výkonnostních testů, že jo? Prostě performance, stress, load a podobně. A tohle jsou všechno jakoby automatizované testy, ono jich je daleko víc. Ale já mluvím o automatizovaných funkcionálních a nefunkcionálních testech. A na každou tuhle úroveň, každá tahle úroveň vám o té dané aplikaci řekne něco jiného. Vy se v dané chvíli zajímáte v té aplikaci o něco jiného. Unit testy, co vám říkají, na jakou část kódu ji spouštíte. Integráty, systémové testy, low performance a stress. No a na každou tuhle část, když chcete spustit nějaký test, tak potřebujete mít nějakou softwarovou výbavu. Že? Nějakým způsobem ten test napsat, spustit, vyhodnotit. Dokonce existují systémy, kdy si tam můžete nastavit, že pokud test neprošel, tak ho zkus ještě jednou, a pokud opravdu neprošel po druhý, tak už se jedná, že to asi nebude prostě problém stacku, ale aplikace skutečně nefunguje. Potom časným testováním zároveň můžeme říct, že pokud já mám zautomatizovanou nejspodnější část vlastně
toho procesu, toho lifecyclu vývoje, tak čím dřív vlastně já budu mít nějaký testy zautomatizovaný a budu si dobře držet ten svůj stack, se budu držet v kondici, tak zároveň mám velkou šanci odhalit nějaký defekty, nějaký incidenty prostě jakoby v aplikaci. Čím dřív něco najdu, tím menší námaha na odstranění a tím méně to stojí. Čím vejš, tak je to prostě jakoby problém a jako zažil jsem to, že se nějaký defekty jako radši jako neuznávají, že tam nejsou, jako, že se něco radši navýší a jde se dál. Tak. Martin to měl poměrně dlouhý, takže já to budu mít takový kratěvčký. A určitě mi můžete vyspovídat, protože tady je spousta svahů v červených igelitkách. Přece jen jsme vlastně jako na meetupu na tématu Docker. Docker já používám už asi rok, možná ještě něco, víc jak rok, protože mám nějaký kontejnery, které jsou nějaký image, které jsou už rok starý. A to, co používám Docker, je čistě na environment. Abych na počítači já neměl nějaké závislosti na to, jakou verzi mám něčeho nainstalovaný. Ale nemám zase v kontejnerech prostě databáze, nemám tam prostě jako data, nemám tam kód. A takový, protože kód se zase verzuje, že jo. Takže, co já mám vytvořený image, tak je to na headless testing, kde mám rozchozený PhantomJS 2.0 s Casperem. A to slouží pro testy vlastně jakoby v prohlížeči, ale bez spuštění instance prohlížeče, jenom vlastně jakoby s renderovacím hardem. To samý vlastně Slimer, kde se používá věčko, v Phantomu se používá webky. Takže headless. Kdo z vás zná Selenium vůbec? Super, headless? Jasně, super. Já můžu říct to, takový jednoduchý srovnání, jaký mezi tím rozdíl. Headless prostě jakoby taky v filozofkách prostě chodí po webu a kliká. Ale je, když já chci spustit instanci Firefoxu, tak mi to třeba stojí 200-220 MB prostě. A tohle je extrémně úspornější. Na druhou stranu to chce být trošičku víc core prostě, protože Selenium je takový jednodušší a vůbec jako na ovládání. Tohle je taky trošku složitější a takový trošku, možná se mi zdá, opravte mi, ale taky trošku zabugovanější. Není to úplně občas jakoby sranda. Ale je to dobrý. Selenium WebDriver, co vlastně jakoby je Selenium, je to vlastně o tom, že my si spustíme nějaký test, který vlastně přes WebDriver vykonává přes RPC nějaký prostě události v tom prohlížeči. Jak mi tady v tom může pomoct Docker? No hlavně, já můžu mít ten WebDriver dockerizovaný, to samý ten driver, to samý nějaký test framework, a zároveň můžu mít na dokerizovaný různý verze prohlížečů kromě Exploreru. Myslím, že se asi nehrát. A mezi sebou je prostě střídat a vyměňovat. Protože různý verze prohlížečů dělají prostě různý jakoby věci a zpravidla firmy chtějí testovat na konkrétní verze třeba Chromu, konkrétní verze Firefoxu. Zprvu počátku je to, jim to jedno, jsou prostě jako rádi, že rozchodí nějaký test. Ale pak už se na to fixujou a zjistí to, že jim prostě jakoby QAčko řeklo ano, tohle se release je v pořádku, že se jim stejně prostě našel klient, který jim řekl, hele, já mám tuhle tu verzi browseru, já mám to řekne sama apka a tam prostě třeba ten JavaScript prostě úplně dobře, jako ne to. On to prostě na tom slítlo. Takže mám dokrizovaný takhle vlastně jako browser. Já ne, já už používám to, co udělali ostatní. A s Dockerem je to něco jako střídit tiskárnou, vlastně nemusíte si nic vytvářet, všechno už existuje, stačí stáhnout a používat. A to jsou všechno jako by Linuxový jako verze těch browserů. Ano, dobrá poznámka. Jsou i nějaký mobilní třeba emulace těch driverů? To nevím, ale já jsem dělal pro SouthLab, myslím, adaptér vlastně, tak jsem ho dokerizoval, ale to zase běží v jejich nějakým emulátorům někde. Jo, ale to jestli vlastně to. Super, něco získáváš, něco to nezakecali. Tak si ty. Jsme to trošku rozdali. Souhlasíš, že jo? No a to jo, dobrá otázka, modlníte se. Díky.
Tak, Selenium jako takový můžeme používat vlastně v standalone režimu, jak bych to řekl. Kdy máme nějakou vlastně instanci toho Selenia a tam pouštíme ty příkazy. A nebo máme nějakou farmu gridu, kde máme několik instancí těch prohlížečů. Každá ta instance je definována v konfiguráku nodu, který říká prostě, co tam vlastně může běžet, v kolika instancích a tak dále. A to celé vlastně spojuje Selenium Hub, který o těch instancích ví. To znamená, že když jsme nějaký test, který má být spuštěný v IEčku, tak ho přesměruje přímo na IEčko a nepustí ho dál. Nebo pokud mám dva nody, na jedno mám a na všech mám Firefox třeba a běží mi tady 5 testů a já zkusím 6, tak už prostě, protože ten horní, ten první prostě už je zarezervovaný, ten je prostě plný, tam se to něco vykonává, tak ho pustí do druhého nodu. A to můžeme pomocí Dockeru docela dobře škálovat. Je to zajímavé, zatím to prostě jako testuju. Já se vrátím ještě k tomuhle. Jak jsem říkal, tak já mám kontejnery na Slime.js a Phantom.js, protože moje zálohou jsou vůbec prohlížeče, fungují prohlížeče a tím pádem vlastně i JavaScript, CoffeeScript a tak. A celkem dobrý je, že koukám prostě do komunity třeba Phantomu a někdo řekne, hele, nepíší mi to na 1.9.7. Tak já pouze zabiju kontejner a zkusím prostě s dvojkovým Phantomem a zkusím si kontejner prostě s 1.9.7. A můžu testovat a jo, můžu se na to koukat prostě, proč něco nejde. To je prostě jako fajnová věc, že ten Docker prostě používám jen na ten environment, na nic jako jinýho, aby na to nebyl závislý vlastně na svém počítači. Tak, další věcí, na co používám Docker, je performance testing. A to zvlášť o to, pokud chci mít nějakou farmičku prostě těch generátorů zátěže, tak si je můžu prostě naházet s nějakou konfigurací do Dockeru a spustit. Já mám tohle smart meter, ukázka smart meteru, kterou vyvíjejí tady v Etneteře. Kluci nám pomáhají v Airbank s performance testingem, právě se smart meterem. A ten ještě teda jako nemám dokrizovaný, na to se chce vrhnout tenhle víkend, ale ukázku ukážu na JMeteru, což je to v pozovkách to samý, kluci ho vzali, opravili, vylepšili a je to smart meter. A dobrý je to, že já jsem si před rokem prostě ještě dělal nějaký perfy, social bakers, tak jsem si vytvořil image s nějakým nastavením toho JMeteru. A včera, když jsem si to prostě jakoby zkoušel, nebo vlastně dneska, na tuhle přednášku, jak to fungovalo, tak jsem to prostě zase spustil a všechno běželo tak, jak před rokem. Jo, takže tam byla prostě konfigurace, byl tam ten program a to se neřešil. Do toho kontejneru já vkládám nějakou definici modelu zátěže, která říká, že nějaký request se má vykonávat a má generovat nějakou zátěž na cílový server. Zpátky, co mi leze, je log generátoru zátěže a log vůbec průběhu toho zátěžového testování, který já pak pomocí smart meteru můžu z toho vygenerovat spoustu takových prostě grafů, který mi přesně řekne, jaká je propustnost na server, kolik jich prošlo, jaký byly response code, response message a podobně. To nám se umí perfektně udělat smart meter a mnoho víc. Dobře. Tak. Já se tady, protože já jsem měl automatizace, už vlastně jakoby minulý rok budu popovídat, takže já jsem nevytvářil novou. Já mám tady vlastně... Ono se to vlastně změnilo. Takže to používám proto, abych si do něj zabalil vlastně test stack s veškerýma nástrojima a mohl ho jednoduše distribuovat. My třeba chceme udělat to, že naše performance testy spouštíme po nějaké určité době, po nějakém určitém release, ale chceme dosáhnout toho, aby se ho spouštěli i vývojáři z nějakých určitých důvodů a z nějakých určitých konkrétních nastavení. Můžou využít Docker, nemusí, můžou použít smart meter, nějak se ho prostě nainstalovat, ono to úplně není jakoby zase těžký, a nebo můžou připravit prostě image, který já připravím s nějakým nastavením a tu zátěž tam vygenerovat. Multiplatformní
se mi líbí prostě to, že já už nastavím nějakou verzi testovacího frameworku a rozešlu ten image prostě jakoby bývá testerům, tak oni vlastně díky té aplikaci pro ten Docker, jak se jmenuje ta aplikace, vlastně, že se tam může naklikat to vlastně spuštění a tak. Ne, lokálně, já se to stáhnu. Kinematik? Jo, tak je to prostě, protože třeba testeři, kteří jsou lepší testeři a chtějí se naučit automatizaci, tak úplně nemusí znát to, jak pracuje prostě třeba PHP, nebo jak pracuje JavaScript, nebo jak pracuje WebDriver. Jim stačí prostě, aby se začali učit prostě nějakým způsobem psát testy, co tam vlastně znamená, co to vykonává. A pomaličku se z toho ručního testingu překlopili do toho, do té automatizace. Takže je super, že je prostě multiplatformní a takhle dám prostě jakoby image, holčina se to prostě spustí a naklonuje si k sobě testy a v kontejneru prostě dá rán. Její počítač neví, jak ty testy spustit a kontejner se neví, kde ona vzala ty testy. Jo? Takže jakoby jenom v image mám vlastně nějaký environment pro testy. Recepty, to jsou ty Dockerfily. Já to používám třeba proto, já třeba jakoby vůbec jakoby nebuildím kontejnery u respektive image u sebe na stroji, protože já mám ještě Era a ten je strašně slaboučkej a já využívám public repository, kde jak jsem jako vlastně ukazoval Martin, vytvořím Dockerfile, hodím ho do Gitu a v Docker repository ukážu, který je to GitHub, jaký chci udělat tak, a ono mi to samo jakoby vybuildí. A recepty používám právě na automatický build a na to, abych se za rok vzpomněl vlastně, jaká byla ta konfigurace vlastně toho řešení. Public private repository, to mluvil Martin, a práce bude na Gitu. Git pool, git commit, docker pool, docker commit, docker push a podobně. Takhle vypadá nějaký docker file, který říká, ještě taková věc je, třeba, je dobrým zvykem, když si stáhnete nějaký Dockerfile, byť ať je víc či méně oficiální, tak ho stejně prostě jakoby, nechci říct nepoužít, ale je dobrý vědět na ty produkci, když si nasadíte Docker, nebo při vlastní používání mám používat ještě někdo jiný, tak se třeba inspirovat a udělat si vlastní. Takže já jsem si udělal vlastně jakoby kontejner, který se jmenuje Base 1.0 a ten, jak mluvil Martin o těch vrstvách, tak tohle je první vrstva pro můj další kontejner. Jo? A, takže jakoby vycházím vlastně z toho Base 1.0 a teď si nastavu nějakou proměnou a potom get update a td. Tady mám nějaký další kód, který je zase nainstaluje ten Phantom a tady tím vlastně končím. Tady bych dal sudo, tak bych dal prostě ten docker build a nebo bych to odeslal do ripa, nechal bych to automaticky zbuildit. Automatický build je fakt super, ale je takový problém, že oni to mají často jakoby zasekaný to UI. To znamená, to dneska třeba xkrát vyhodilo 404, když jsem se chtěl na detail toho buildu. A není to zoupal úplně rychlý. Jo? Když bych hladil vlastně jakoby ten build, tak to mám daleko rychleji zprostě na tom počítači. Jakoby zblděný a objem výsledek můžu hladit. Pokud mě zajímá vlastně nějaký kontejner, tak dám vlastně nějaký image, tak dám docker pool s tím, že stahuji od autora, název kontejneru a nějaký tag. Takže z pravidla funguje nějaký tag latest, anebo nějaký tag, nějaký konkrétní verze toho image, který vás zajímá. Protože když se dělá, když se buildí ty kontejnery, ty image, tak se k tomu ještě dávají tagy, které se otagují ty dané jakoby změny, které jsem udělal. Docker images, tak mi to ukáže vlastně, jaký image mám stáhnutý, jak dlouho a kolik má. Nějaké otázky zatím? Známý příkazy, docker run, spustím kontejner. Vnímat modu, nabindu porty, pojmenuju ho, to je důležité prostě běžící, když si spustit kontejner, tak ho pojmenovat. Docker compose pojmenovává iterativně sám ty kontejnery. A jak chci spustit image s jakou verzí. Docker PS, o tom mluvil Martin, to vypíšu procesy PS-A, vypíšu jako pozastavený kontejnery. Každý kontejner, třeba, jestli jak znáte to Selenium, že jo, tak furt jako loguje to, co dělá, ctda, ctde. A na to mi slouží docker logs minus f, což je něco jako tailování. A to mi prostě vrací zpátky, co se aktuálně prostě děje, co se jako zapisuje. Docker stop, zastavím a úplně pošlu.
říkám. Public repository. Já bych to mohl ukázat, tak by na to hodně. Jo. Takže PhantomJS, PhantomJS, tady záložky. Tady mám nějaký taky úplně nevím, jak to bude aktuální, protože jsem dělal před rokem a už jsem to moc neřešil. Jo, 2.0.1.9.7. Dockerfile, jak jsem vlastně jakoby k tomu přišel, k tomu vlastně jakoby nastavení tomu buildu. Build details, tady se nastavuje automatický vlastně jako build. Tady je přehled, build settings. Tady se nastavuju, že prostě tak Docker image 1.9.8 bude vycházet z 1.9.8 na opačně branch 1.9.8 na GitHubu, z toho bude Docker image prostě 1.9.8. A já si tady můžu vlastně jakýkoliv jakýkoliv vlastně větve označit a znovu zkusit building. Já si koukám, že to mám trošičku jinak, než bych to chtěl mít. Asi bych to měl dneska, bych tady měl tohleto. Prostě z té větve master, když tam něco třeba pošlu, tak jsem z toho dneska zbuildí ten latest. A pak to má nějaký webhooky, že to prostě dokáže přes to apíčko, jak říkal Martin, prostě nějakým způsobem fungovat sama. Tenhle image si můžete stáhnout a zkusit, ale jako není tam v tuhle chvíli vůbec jako nic zajímavého, pokud nepracujete s Phantomem nebo se nechcete Phantomu jakoby zkusit. Tak, base container. Casper.js. Já už jsem si Casper.js stáhnul a připravil jakoby ukázku. Doufám, že bude všechno fungovat. Tak. Casper.js. Což v závodě jako zase jako vždycky nevíte. Takže já se ten Casper.js spustím s těmi nastavení, nebo respektive s těmi parametry. Docker run minus rm. To znamená, jakmile zavřu kontejner, tak oni se zabijí. A chci tenhle sem vlastně image s tímhle vlastně tagem a uvnitř mi zkusíš prostě příklad self-test. Casper.js má úplně super věc, která se mi na testovacích frameworkcích prostě jako líbí, že má vlastně jakoby self-test a dokáže vlastně jakoby projet si všechny ty funkce, která vlastně jako testovací framework nabízí a říct prostě, co je fajn, co ne. Tady pár si pak chyb vypadá, protože já jsem neřešil upload file a zbytek těch jiných defektů jsem neřešil. No a takhle vypadá nějak self-test. Casper. Zastavím. Tak to necháme dojet. Tak. Jmeter. Jmeter je nástroj na generování zátěže. Slouží pro performance, load a stress testy. A mám tady nějakým způsobem popsáno, jak ho spustit. Když si stáhnu tenhle image, je to jedno, když si stáhnu tenhle vlastně toho image, tak si ho prostě můžu spustit s nějakým prostě scénářem. Já ukážu Jmeter bez jakoby surově. Ukážu vám jakoby Jmeter, nebudu ukazovat smart meter, protože Jmeter mám dokerizovaný už rok. A takže já si otevřu nějaký test case, který jsem si dneska připravil. To je taková malá blbůstka. Testek. A mám tady build test plan JMX. Tady říká, že mi spustí, že chci dosáhnout nějakých
pěti virtuálních uživatelů, to znamená paralelních běžících vláken v nějaký prostě periodě a jak to chci prostě opakovat. Jestli se to zajímavý. Mám tady request, který, jak to je? Jo, tam hledá se to špatně, to doprudění teda. Takový základ, že nic. No. Tak, a... A jo, víte co? Jde, tam hledá to již. Jako věc schovajte. Vidíme, že jsme se jich dotázali víckrát a test prošel, protože tady je provost. To je ono. Asi jako zmizela konfigurace. Tak nějak, kde jsem. Já jsem zkusil ten prv test kontejneru a teďka znovu už dovolává nějaký volání. Když se podíváme, tak jsem dal vlastně make test a provedl jsem ten příkazy, znovu jsem zkusil docker run plus ev a tady jsem nabindoval nějaký svůj adresář lokální, kde byl ten test uložený. Přidal jsem nějaký parám s tím, co říkám prostě, že chci to zase zkusit to vlastně kontejner s touhle verzí a předal jsem ho v parametrech vlastně už v tom kontejneru, tomu JMeteru. Takže takhle může vypadat práce s JMeterem, akorát jako lokálně mu zmizelo na tom testě, jestli jsem ho připravený. Takhle vypadá definice testů pro JMeter vlastně pro SmartMeter. To je nějaký nezvedný XML, který by se někdo zajímavý. To se používá pro editaci ty web UI, web UI verze. Tak. To jsem ukazoval. To jsem vlastně říkal.
Selenium. Selenium jako takový má připravený image, který můžeme rovnou jakoby v dokulu začít používat. Nevím, jestli to někdo znáte, jestli se to někdo zkoušel, ale já jejich image docela rád používám, ale jak jsem říkal, nepoužívám jich originální. Podíval jsem se, jak to mají napsané, vydal jsem si vlastní, protože některé věci úplně nemůžu používat tak, jak bych to chtěl používat já, ale dobrý se od toho opíchnul. Má je prostě jako vždycky aktualizovaný token 0.46, vlastně pro aktuální Selenium Node Chrome, standalone Chrome, kdy je vlastně Node Chrome, já se tam prostě jako nastavím, že chci 10 instancí vlastně toho browseru a spustím si to. A jak to vypadá? Můžu být podrobno na tohle? Mně to vypadá nějakým způsobem takhle na GitHubu. Takže já se dám Node Chrome a vidím tady prostě ten Docker file a rozumím se prostě, jak prostě dospěli k té dané verzi. Jo, teďka mám připravenou verzi 2.48.2 a dobrý je, že když vám běží vlastně ten funkcionální test v tom kontejneru, tak vy ho vlastně nevidíte, že jo, mě testeru má rádo toho, že ví, že skočil ten prohlížeč a teďka tam dochází k té implementaci. Takže oni nabízí ještě verzi tu samou, vždycky jak pro Chrome, tak pro Firefox. Debug, která má v sobě ještě VNCčko a můžete přímo nahlížet přímo do toho běžícího kontejneru a koukat, jak ten browser tam lítá. Takže to pohledu vytvoříte vždycky to okno, a když bych tam chtěl různý verze, tak prostě tam umíte si okno, kde tam budou skákat. Máš 10 monitorů a natáhat si to tam. No, vlastně. Tak, já se podívám. Co mi tady běží teda teďka, aktuálně. Aktuálně tam mám spuštěný kontejner Selenium Standalone Chrome Debug, kde mi běží nějaký test a já vlastně můžu se připojit do VNCčka a sledovat vůbec to, co vlastně ten test dělá. Zároveň tam mám spuštěný harness, což budu o tom mluvit za chvilku, což je nějaký menší stack skladby nástrojů pro psaní testů, ale jako deklarativním způsobem. A pak nakonec Logstash. Kdo znamená jakoby Elastic, Logstash a Kibana? Takže tenhle ten stroj, vlastně, na kterém to běží, tak já přes kolik vlastně sleduju všechny ty co vlastně jako dělá. Sleduju i vlastně procesy toho těch kontejnerů a posílám si to na druhý stroj, kde už mám Elastic, mám tam Kibanu a mám tam Grafanu a sleduju vlastně, co se vlastně na tomhle stroji při tom testování děje. Ještě můžu to Selenium, teda ten standalone Chrome debug, ten dělá tady nějaký screen, který můžu opravdu jako se na něj napojit a dívat se teda na ten. Jo, já to chci říkat ukázat. Docela dobrou. Počkej, já jsem... Takže do kterou mějí nějaký jako vizuální aplikace, s nějakou plochou. Co jsem tam dal? Já jsem si myslel, že to je stejný, jako že jsem byl. Ne, počkej. VNCčko jsem. Se utučím.
Takže no Firefox, Firefox the bar, Chrome. No, já jsem se to vlastně stál všechno úvodní. Ale přesunem se na podle teďka ukážu, takže já to mám někde poznamen. Já to mám méně muky, prostě tak se v tom té moc dobře nevyznávám. A máte k tomu vlastně nějaký otázky ohledně toho Selenia a toho Dockeru? Jak se to musí používat nebo tak? Možná ne ten Docker, ale ten, jak jsi říkal, ten Phantom.js, no. Selenium pro to umí, má jakoby driver, nebo to používáš jako náhradu to... Chromu, nebo jak to používáš? Ne, já to používám úplně jakoby mimo. A používám to třeba pro visual testing, a nepoužívám to všim jakoby pro testování, protože já si třeba dělám screeny dokumentací a tohle, že tohle se nepotřebuje něco tak obrovského jako celou instanci browseru, tak já ho rychle spustím a on je rychle poměrně hotový. Jo? Nevím, chci zjistit v aplikaci nějaký nastavený datum, to mají nějaký vlastně jakoby systémy, které se třeba testujou, že aby si zjistili, jestli přes noc dopadlo všechno v pořádku, tak si musíš vlastně tam přilít za ty aplikace, vlít za ty aplikace a zjistit, jaký je nastavení i provozní datum. A tom se třeba dělám testem, abych to se nemusel dělat ručně. Takže jako nemám, nepoužívám to jako náhradu za Selenium a ono to jako úplně, jakoby docela jsem si to myslel prostě třeba rok, že bych to úplně nahradil, ale úplně prostě tak to jako dobře nejde. Mm-hmm. Jsou tam nějaké prostě jako blokery, které to prostě úplně neumožňují. A hlavně jako spousta věcí je popsáno a lidi od toho jako moc nechtějí ustoupit. A já jsem třeba na Phantom.js dával nějaký issue ohledně upload fileů a vzhledem k tomu, že to bylo přes QWT řešení, tak než jsem to dostal k ním, než jsem to dostal do Phantomu, tak jsem to i přestal sledovat a myslím si, že do dneška to ještě není vyřešené. Protože stále občas lidi píšou, jestli bych mohl aktualizovat ten kontejner, protože Casper stále které ještě nebyly jakoby povýšené. Tak aby se fungoval s Phantomem dvojkou. Tak, já ukážu teďka ten testek. Testek jako takovej, když si píšu já sám nějaký test, anebo když jdu někam a nikdo nemá vybranou žádnou technologii, to je perfektní, co? Nemá vybranou žádnou technologii, tak použiju vlastně něco, čemu říkám hardness. To znamená, je to napsané v kofíku, je to webdriver, který umí nějakým způsobem definovat testy, spouštět je a pak ovládat vlastně browser přes webdriver. Nevím, jestli to je dost vidět. Je tohle vidět? Jo. Tak vlastně jako píšu testy, že je spíš snažím se definovat tak, aby byly spíš deklarativním způsobem možný vůbec psát. A to, co vlastně ty testy mají dělat a já, tak to už řeší vlastně nějaký SDIT, který vlastně jako testerům dodává vlastně už jakoby hotové věci. A oni už píšou tak ten test v takový čitelnější podobě, aby se nemusí zabývat prostě nějakýma elementem a podobně. Docela jsem zažil i pěkný příklad, že když se vyvíjí nějaká aplikace, tak se zároveň tomu píšou i page objekty do testů a dává se, přikládá se to do dalšího repa, ale je to součástí té aplikace. A funguje to tak, že když je třeba nějaký demo od nějakého toho týmu, tak je to vždy nějaký kvánka komponenta, tak je to samozkusitelné demo, na které se pustí ten test, který tomu dodali a prostě jako musí projít. A zároveň, když tester přijde k tomu, že má otestovat třeba tenhle průchod,
tak už má vlastně k tomu definovaný page object. Přijde mi to zajímavý jako self-test, nevím vlastně, jak je to pak, protože se nedělám jako funkcionální testy jako takový, tak nevím, jak s tím bojujou nebo nebojujou, ale jako minimálně pro self-test, testing mi to přijde jako velmi zajímavý. Tak, mám tady nějaký vlastně test, mám tady vlastně nějaký test case, který říká, že můžu nakoupit prostě na Amazonu, můžu nakoupit knížku ohledně performance testingu. Všechny tyhle ty věci jsou vlastně page objecty, které definují průchod vlastně jako tou page, tím nakupováním. A mám tady uveden nějaký tag, který říká, že tenhle test case můžu spustit, pokud vlastně můj testovací framework narazí vlastně na test case s tímhle vlastně tagem, anebo i tím vlastně tagem. Page objecty, definice vůbec jako page objectu. Vypadá už jako nějak takhle, kdy už mám prostě nějaký script, který přímo jakoby, něco dělá. A zároveň vlastně jako ty describe říkám, že to jsou kontexty testů toho daného kroku a tohle jsou už jednotlivý kroky. Tohle když spustím, tak uvidím pak vlastně log managementu, jak ten výsledek, jak ten průchod vlastně tím testkejzem byl. To je jakoby úplně jakoby nejdůležitější, co vlastně o tom testkejze jsem chtěl povědět, protože celý stack a i ten harness není prostě jakoby hotový, stále vlastně v laboru, hladím ho. Já pomocí vlastně stacku můžu říct, že ta funkce je rychlejší než ta druhá, a můžu to vyzkoušet na 5 nebo 10 paralelních testech a tím pádem si řeknu OK, prostě něco to vydrží, má to smysl třeba používat. Takže kdybych ten stack chtěl použít, tak mám tady nějaký ten coffee script, který mě prostě tam se nadefinuje nějaký základní scénář a celý ten ekosystém se nějak pustí a můžu to použít, nebo je to nějaký nakreště? Ne, to je to naprosto jakoby funkční, ale úplně jakoby jsem nechtěl jakoby říkat jakoby o tomhle testovacím nějakým frameworku. On to není framework, jenom je to skladba WebDriver.io a Mocha.js, že jo, a Chey.js a tak, ale ještě na to probíhá nějaké ladění, ale je to naprosto jako funkční. Normálně to používám. Já ukážu to spuštění, protože mám přímo jakoby kontejner, kde je samozřejmě dokryzovaný ten harness. A já jsem chtěl docílit toho, aby tester si prostě stáhl image, vizuálně třeba přes to klikátko. Stáhl si testy, vlezl do kontejneru a zkusil ty testy. To chci určitě to cílet. Takže teďka se pokusíme o nějaký demo. Takže co vám běží? Ten běží. A jo, teď jsem si spustil fakt malý stack tím Docker Compose, jak on to povídá Martin, s tím, že jsem zadal ještě minus D, aby jsem to zkusil nějakým výmádu. A tady dnes vidím, jak to jakoby proběhlo, že se nastartoval Selenium Hub a v tom se nastartoval moje definice toho Firefox nodu, kde já vlastně můžu říct ještě specifikovat nějakého toho chování toho samotného nodu. To, že je to opravdu skutečně naživo, můžeme vidět několika způsoby a jeden z nich je... Jo, zkusil jsem si grid s mým jedním Firefox nodem, který má nějakou jakoby definici, kolik instancí se tam může spouštět a jaký jsou pro to pravidla. Tak, a když se podívám na tu konfiguraci toho kompouzu. Takže to je MLko. Tak, já to zvětším. Já vlastně jakoby říkám, pust mi tenhle sem image, nabadnu tenhle sem port. Nastav ještě tadyhle z té proměny, vlastně nějaký hodnoty, které tam chci, a ten kontejner se bude jmenovat name. S tím, že podle mě spustíš posledně Firefox a s těmito porty a pokud tam bude nějaká chyba, vůbec nastane posledně nějaký v tom kick, tak ho prostě otoč. Sám ten kontejner prostě otoč.
A pro testovací účely tady mám vlastně ještě nastavím memory limit a to je tak zakomentované, že pokud vlastně ten kontejner takovej přesáhne nějakou tu 8 mes, tak ho to automaticky odlučí. Tohle, co jsem zkoušel u aktuálního vydání Chrome pro Docker, kdy vlastně vypustil Ofico Selenium, a tam jsem zjistil, že třeba po 2 hodinách mi to skoro vyžralo ramky, protože já mám nějaký svoje zkušební VPSko, kde je nějakých prostě 4 GB RAM, a po 2 hodinách mi to prostě vyžralo ramky, protože zlouhu jsem viděl, že opravdu ten test doběhl, bylo tam ukončení sessiony, ale nebylo tam toho, že by nebylo tam prostě žádný jako problém, ale viděl jsem sledování z toho kontejneru, že prostě ta paměť se nevrátila zpátky, ale že už tam zůstalo něco sežraný. Takže já se v tuhle chvíli používám ten Firefoxovou verzi, ještě tomu vlastní, a než se vůbec dostal k tomu Chromu, nevím, proč to fixám. Tak, tohle mi běží. A zároveň vlastně já se můžu podívat na své běžící kontejnery. Vidím tady vlastně, že tady běží Docker Harness, což je vlastně ten můj kontejner s tím testovacím frameworkem. A buď se ho spustím a automaticky do něj vlezu, anebo si můžu už být takhle do spuštěného kontejneru, to je jednoduchým příkazem, sudo docker tetch. Tak, a teď jsem vlastně jako v tom běžícím kontejneru. A můžu tam... Tohle mi bylo úplně normálně fungovat. Tohle z toho vlastně v tom běžícím kontejneru jsem spustil test na Amazonu pro přidání do kolíčku. A tady vlastně jakoby... teďka se dělá vlastně v tom nodu, který jsem se předtím vytvořil. Já si to vlastně můžu uvěřit, že na instance je skutečně jako mi využívána. A tohle jsou ty kontexty, které jsem na to zavíral. Já tady nějak logicky odděluju tu page, protože ty page objecty můžu používat několikanásobně v tom test case-u. A zároveň dělám v některých testech i to, že třeba ten jeden page object dvakrát zacyklím. To protože třeba přihlašovací formulář mi řekne, že když se třikrát přihlásím špatně, tak už mi má vyskočit nějaký, nevím, pole pro zadání datum narození a podobně. Takže jako nemusím tady dělat nějaký fuličen, to takhle stačí, prostě třikrát zdal ten samý page object a on to vykoná jako by za mě. Takže jsem jako ušetřil spoustu jakoby prostředků. Takže teď jsem nám spustil test, teďka nám doběh a já se podívám na jinou věc. Jo. Mám tam nastavený vlastně adaptér, že tam mám minus air, elastic. Tak já tady vůbec neuvidím ty výsledky teďka v terminálu, ale uvidím to v elastiku, respektive v Kibaně. Všechny výsledky teďka vlastně celý průběh se posílá do elastiku a já si v Kibaně tahám to, jak to tahám vlastně ty informace o tom průběhu testu. Takže si dám title. Já vidím Open Amazon. Co se může dát? Trvání jednoho kroku. Test case duration a případně, když tam budou nějaké chyby, tak po nich chci taky vědět. A jo, tady nám se jakoby zároveň běží ještě jeden test, ještě z jiného mého testovacího stroje. No, na otázku. A to bylo ten logovací engine nějaký case. Tak prostě adapter, protože Elasticsearch má vlastně REST API, že? Takže ty si při konfiguraci toho stacku ve skutečnosti stáhneš Docker Harness jako image, spustíš si ho a než tam si chceš spustit nějaký test, tak tam akorát vytvoříš prostě config JSON a tam uvedeš explicit byte v sekundách a IPinu k tomu, k Elasticu. To je celá konfigurace, protože se snažím, aby všechny jakoby, ta konfigurace těch nástrojů byla o pár parametrech, aby to nebyla prostě nějaká obluda, kterou si nikdo nezapamatuje. A aby ty dané věci dělaly jenom jednu konkrétní část. Takže to tady není součást toho stacku jako takový? Hele, já ty kontejnery tam mám uvedený, protože na GitHubu mám vlastně jako testek,
kde s kamarádem Jaroslavem Kubíčkem, se který jsem udělal v Soušlu, tak vyvíjíme ten testek. On vlastně mi dělá kontributora, kontributu a podobně. A protože jakoby na GitHubu jsou vlastně informace o tom, jak se ten testek jakoby poskládat. A stále to jako na tom pracujeme, měníme, takže tam jsou i příkazy pro ten Docker. A jak stáhnout ten image, jako spustit v tom VNCčku, jak se podívat. Takže to je všechno na tom GitHubu. Zároveň, kdo zná vlastně Elastic, tak prostě jakoby ví, že ty data, pro ty data existuje nějaké mapování, že? Dopředu já musím vědět, jak ty data vlastně budu ukládat, abych je do toho Elasticu jakoby správně ukazoval a v Kibaně, abych se správně zase jakoby načítal. Je to fakt jako jednoduše řečeno. Ale i to všechno pro zrovna konkrétní ten reporting funkcionálních testů je přímo i v tom testeku, takže vlastně se nemusí nic vymýšlet, jen to stačí prostě tomu Elasticu namapovat. Stack jako takový vlastně jakoby nikomu neušetří práci v tom něco umět, něco vědět. Já jsem poměrně jako evangelizátor pozice SDIT, protože jsem zažil právě jakoby i neskušený lidi na pozicích, kde díky tomu pak ten testing ztrácel na důvěryhodnosti, jo, což je problém. To znamená, jako stack umožní to, že už to někdo si vymyslel, jak to poskombinovat, ale stejně ten Elastic se musíte naučit a podobně. Protože tady kdykoliv prostě já když teďka pustím jakoby smart meter, protože já dělám to, že smart meter napíše testu zátěž toho mýho testeku. Takže já když ho tady pustím a vyholím to, tak mi tady prostě začne ukazovat, že mi padá prostě Elastic, že tam je nějaký problém. Jo? To znamená, jako stack jako takovej je stejně o tom, že něco někdo ukáže, ale vlastně se to musí naučit. Je to něco jako DevStack, co by udělal Steingrewald. Má to třeba jak poskládaný, ale prostě bez těch znalostí stejně těch jednotlivých komponentů, to je celkem k ničemu. Takže super, ukázal mi cestu, ale stejně se musím učit a tak. Takže co vlastně vidíme? Vidíme tady vlastně vidíme tady nějaké informace využití toho serveru, kde mi lítají vlastně z toho collect tool přes ten logstash, tak mi sem lítají informace o tom, jak to jede automaticky, jak se mi to skrývá. Takže mi se vědou informace o tom, prostě, kolik je prostoru na disku, jak aktuální vypadá v CPUčku a podobně. A zároveň se mám tady vlastně jakoby, druhý pohled, když to řeknu tak jednoduše, tak tady mám pohled o tom, jak ty testy jakoby probíhají. Takže mám tady nějakou informaci o jaké chyby nastala, o tom, že v tom harnessu já dělím ty test casey na stepy a kontexty kvůli ty znovu použitelnosti a hraditelnosti. Takže jakoby znamená se jedná o teste, trval nic a jeho state je prostě fail. A tak, nějaký byl tady. A když se podíváme nějaký... To nevím, proč jenom. Tady to... A nás... Jo? Tak, třeba to je vlastně... Open. Tak tady mám zároveň session ID, těch, kteří prošli. A já si můžu vlastně díky tomu session ID vyskládat celý ten průběh toho testu vlastně, jako probíhal. A je to dobrý k tomu, že já třeba nemám žádný test management tool, kde bych měl prostě uvedený ten test case a staral se o to. A ten tag, co jste tam viděli, pomocí kterého jsem to spustil, tak bude vlastně jakoby uveden jako v Kibaně. A já vlastně jakoby uvidím pomocí jakoby nějakého grafu rozpadu, kudy ty testy nejčastěji schodí a kudy, jak to mám opravdu skutečně jako pokrytý. Ale to je všechno, co se ještě všechno dělá. A dobrou věcí je, že já si můžu v tomhle session ID, díky tomuhle session ID ukázat, který step jak dlouho trval. Takže já si to session ID vezmu a udělám si nějakou vizualizaci. Udělám si nějaký třeba gram. Se pouštím hodně na tenkej let. Vůbec jsem se to neskoušel. Test report. Takže. Session. ID, to se mnou dají. 3. Cože? Umývočí. Je, super. A dám si vlastně jako počty a rozdělím si to terms by. Deixa eu mostrar mais.
tady nás prostě jakoby vidím, že u toho test caseu, který vlastně jako proběh, tak to mám seřazený, že tenhle step trval nejdýl. To znamená kliknutí na tlačítko jakoby hledat. Na tom Amazonu, já jsem vám ten test case neuviděl, neukázal, jak to funguje, jakoby, jak to vlastně vypadá. Je to o tom, že jdu na Amazon a tam je vyhledávací pole, tam zadám knížku, že chci nám hledat, vyjedem, se znám a chci jakoby otevřu si její detail a koupit, to je celý. Takže pomocí toho na já můžu vlastně, když se v tom pořádně jako povrtá, tak si vlastně i ten test case prostě jaký výkony, co mu prostě jakoby nejvíc trvá. Což je jakoby fajn, jakoby zjištění. Zároveň vlastně, já se tady můžu podívat do Grafany, která je vlastně jakoby součástí taky ta definice, posledních 30 minut. A tady prostě jako vidím celkovou ramku a ramku per container. A když si to prostě otevřu, tak tady prostě vidím, ještě tady jsou prostě footage, hashe, nejsou tady prostě ještě ty názvy, to není hotový. Ale podle, jako já se podívám na, Jo, já jsem v tom běžícím kontejneru. A tady mám vlastně ty kontejner ID, jo. A mám tady třeba končí 0FF. Tak já se podívám do tohohle seznamu a 0FF je modrý. Takže během toho testu, jak jsem ho dvakrát zkusil, tak prostě jako vidím ten modrý, kolik prostě aktuálně že žral, že prostě jakoby si sebral prostě nějaký 324 mega. Teď je to oranžový a teďka když si spojím ty informace s Kibanou a vidím jednotlivý ty kroky, jak procházely a podívám se i do logu toho běžícího nodu, tak si to můžu přesně jakoby spojit, že co se přesně dělo v tomhle chvíli, v tom steku. Tak, super. Druhý otáz. Ano. A co teda uděláš, když zjistíš, že ten step žere strašnou sranky? To je fakt teda další jakoby, procesu. To znamená to, jestli teda požičíš lepší instalací server, nebo spíš pátra tak tu funkci, no. Prostě optimalizovat nějak víc, nebo rozložené něco, nebo tak ty chceš vlastně jakoby zjistit, jestli ten požadovaný vlastně test case a ta test site, a jestli vůbec jakoby je schopná projít. Jestli třeba nepadá na tom, prostě jako tam je dost prostor na to. Tenhle se tam potom jenom uvěření, jestli vůbec ty test case jde dělat, jo? Ano, ano. Jo, protože jakoby nechci zase narazit na to, že nefungují nám testy, padají náhodně. Teď padají, teď nepadají, jo, děje se to vždycky kolem oběda, jo, a takhle. Takže já chci hlavně jakoby vědět o tom, že ten stack, kde se ty testy spouštějí, takže je úplně jakoby v pohodě. Takže to jsou testy testovacího stacku, dá se říct. No, vlastně. A jako je, ano, pokud bych, pokud... pro konkrétní aplikaci teda, jo? Ano. Pokud mám prostě nějaký, že? Ještě no. Spíš monitoring, jako, že ten stack se monitoruje, to se tam nehledá v paměti, když jako v testu. Ja. A pokud jakoby zjistím, jako, že to prostě jako nejde, tak jako dám info prostě vej, že jo, že takovýhle jsem naměřil výsledky, chcete použít tyhle testy a prostě jakoby úplně optimálně to nedávám. Zastraním se nějak chová, pokud to trošku přeholím, že jo, a to hnedka prostě v těch výsledcích prostě jako vidím. Takže buď optimalizovat test, nebo zvolit jinou technologii, nebo prostě nakoupit žádný. Ale jako vím, že test case jako takový je v pohodě, jen prostě to prostředí, kde to má běžet, takže to nedává. Dobrá otázka, pojď si bude něco. Ale to byla tím hardcore otázka. Ještě druhá taška. Cože? Druhá taška, že Víku? Jo, taška, ale. Tak, sudo docl logs, pokopíruju si název toho kontejneru. Prostě vidím, co... Jo, jsem tomu trošku... Nevadí. No, to je... Jo, nějaký den už tam bude. Jo, tak já se to přerolává na splátek.
A... Super. Jo, a mým jako dalším krokem bude vlastně tyhle stylogie všechny se házet do Kibany. Respektive do Elastiku, abych já měl prostě přehled o tom, co se v těch kontejnerech prostě jako děje. Máte tomu někdo nějakou otázku? Já si zeptat, jako, jakým způsobem se pak využije toho testování, když bylo řečeno, že ty Docker image jsou jakoby pro Linuxový prohlížeče. Dost uživatelů je právě v Windowsích a rozdílnost mezi chováním jakoby v rámci architektury může být poměrně jako velká. Takže jenom jako Docker pod Windowsem samozřejmě bude v dohlednu možná, tohoto použití na Windowsech samozřejmě bude možná použitelný. Jestli to takhle stačí, jako jestli, jako, jestliže, no, jestli to je otestování těma Linuxovými a prohlížečima, tak řeknu, jestli prostě to je dostačující pro ty. Ale záleží prostě jakoby, co v dané verzi je. Tohle to jakoby úplně nemám zmapovaný. A standardně, prostě, když se na to zeptám a chci prostě vědět od managementu prostě jako risky, do čeho chtějí a do čeho ne, tak jako jo, jakoby, to je jedno hlavně, aby to byla daná verze. Protože když se podíváme na to, vlastně, z čeho se skládá jakoby, ten browser, tak tam jakoby, hlavní rozdíl vidíme na tom, že když se spustí prohlížeč, tak se bude nějaký knihovny z operačního systému, na který je spuštěný. Jo? A na tom to jakoby, celý záleží. Takže prvně se může začít s tím, co vlastně mají, a pak se může rozšiřovat. Pokud dojde k tomu opravdu rozšiřování v těch konkrétní verzi, tak nahodím vlastně adaptér pro South Labs nebo Browser Stack, který umožňuje testování i za VPN-kou, za systém, který jsou za VPN-kou, a definuje se na jejich cloudu, co přesně browser, jaký přesně browser, anebo operační systém při tom testování má být důležitý. Prostě jako Windowsácký verze tam nespustím. Jo, ale spíš to jako by lidi nezajímalo, to už je poměrně hardcoreová záležitost, pokud už jako někdo vyžaduje přímo jako Explorer Chrome, který běží prostě na Windowsech a tak. Zažil jsem prostředí nějakých aplikací, které prostě vyžadovaly IEčko, šestku a prostě... Jo, no, Česká pojišťovna. Příšernost jako. Česká pojišťovna. Jedno tam samozřejmě. Dělo se to. Takže jako ano jo, případy jsou jako jo, ale... A tak tam nejde jenom o to, jako, že vyžadování toho prohlížeče jako takovýho, ale tam jde o to, že i se operačníma systéma se liší, jak je to zobrazovaný, jak funguje JavaScript, jak rychle je ten JavaScript a tady to. A na to, že to nezajímá, se způsobem jakoby hezký ten test v tom případě, že se automaticky proběhne přes ten Docker, ale způsobem to, že je to nezajímá, tak aspoň nějaký test by se stejně musíte dělat i na Windowsek, ne? Proto to nestačí přece používat jenom ten Docker na to Linuxy. A no, tady je prostě o tom, jaký chtějí mít prostě jakoby stack k dispozici. Pokud nechtějí mít Windowsácký stroje, ale chtějí mít prostě něco v nějakým cloudu, tak se tam dej a ten test tam prostě jakoby spustí, že jo? To znamená, je standardní nějaký poměr, že se jede prostě nějaká zátěž v nějakým gridu a je nějaká jedna, dvě instance se spustí třeba přes browser stack. To je prostě zase Windowsácký prostředí. Málo kdo dneska chce jít prostě do nějakých Windowsáckých strojů, protože si mělo stack. Prostě na tom řešit ty farmy prostě. Tak čistě teoreticky by to šlo, že bych tam ten stroj a prostě pustil bych si tam ten Explorer s tím nainstalovaným Selenium driverem a napojil bych tam ten Selenium map a šlo by to. Ale prostě nebylo by to už celý blok, už by to bylo trošku jiné. Ono to není asi problém. A jakoby, pokud mám nějaký stroj, pokud, na který spouštím testy, tak jakoby tady mám třeba Docker, protože si to ladím a teďka vyhazuju ty verze. Jo, ale jakoby úplně tam, kde tu věc jakoby nastavím, tam úplně nevidím zase důvod vůbec ten Docker vůbec jakoby dávat. To znamená, pokud mám Windowsácký stroj, dám se tam prostě verzi Chromu, která se třeba čtvrt roku nebo půl roku nezmění, to samé Exploreru a podobně. Tak... Ale to tam speciálně mi šlo teda o ten Explorer, že jo? Že ten jinde nespustil, takže jakoby víš, bych potřeboval ty Explorer. Takže by třeba byla zvuková cesta. Ne? Jo, taky. Ještě se chci zeptat to řešení, kdy ty testy se posílají do Elastiku, tak to řešení jakoby je taky nějaký Docker postavený, nebo to je prostě jenom to byla nějaká adresa někde venku. To je vlastně jakoby druhý stroj, který, protože vlastně já jsem měl první VPSko a tam jsem spustil zátěž, tak už jsem se nedostal ani na výsledky, protože jsem to kompletně vyholil. Takže mám dva stroje, který jeden je ještě slabonkej, ten Elastic, která mu občas jakoby dává, protože to je jako napsaný v Java a ten Java Heap občas při nějakých dalších jakoby dotazech na delší jako časový období, tak tomu docela dává záhu, ale je to prostě na dalším stroji.
aby když tenhle způsob pustím smart meter, nebo to prostě nějakýmkoliv jiným způsobem zavolím, ať mám prostě k dispozici poslední známý výsledky, prostě, dokud ten stroj ještě žije. Prostě. A jakým způsobem z toho elastiku třeba promazáváš jakoby ten obsah, který třeba v těch historicky už nezajímal? Prostě jako elastik indexuje, že jo, per den, že jo, nebo... No, per den. A tak jakoby to programazováš nějak ručně, nebo to máš nějaký nástroj? No, tohle jsem ještě neřešil, to je jako... Prostě se to ještě prostě. Takže no. Jsem to ještě nevěděl. No ne, jde o to, že elastik, když má, jakoby, když indexuje všechny ty indexy, které tam máš, tak to se zažírá paměť, že jo. Když se ty indexy třeba jenom povypínají, jenom se klousnou, že tam jsou uložený, ale jako Elastic si je neprochází a neindexuje si je, tak jakože se tím jako ušetří třeba jakoby zdroje toho slaboučkýho stroje. Jasně, souhlasím s tebou. Nicméně třeba, když si dělají perf testy, tak chtějí vědět prostě jakoby vedení, jak vypadaly výsledky třeba i minulý rok. Takže já si nemyslím, že ty výsledky budeme jakoby třeba i historicky třeba minimálně u nás jako držet dlouho, protože díky Kibaně, ona má takovou jakoby, já Kibanu jako takovou jako moc jakoby rád nemám, protože jakoby neumí to, co bych si představoval a vyžírá, ale jakoby pro ten surový náhled do toho logu je to prostě perfektní. Zkusíš tak předchozí verzi, ta byla jako víc kvít. Jo, to je taková černější verze. A jakoby, má to nějak podobný tyhle dvě verze? Ta starší je chytřejší? No, že no, výrazně. Je tam třeba jako geografické informace, tam co používáme docela často, tak tam je velký problém, že tady prostě v čtyřce to nejde. Neexistuje. No mi prostě jakoby nejvíc jakoby štve, že musím lidem vysvětlovat, že zelená znamená, že to neprošlo, modrá jako, že to prošlo. On si ty barvy určuje sám, že jo, jakoby, když tam těch hodnot je 10, tak tam nasází jakoby, že dá nějak úplně. Ale já na tom se spoužívám tu grafanu, protože ona mi umožňuje třeba, že mám dashboard, běží mi monitor, tak tam mám vlastně přehled jakoby více indexů. Jak jsou testovacího nástroje, jak z toho středě na server. To nevím, ale na druhou stranu jako máš relativně omezenou množinu těch informací v tom indexu a napsat si nějakou malou aplikaci, která ti to bude zobrazovat prostě a nebudeš potřebovat Kibanu a Grafanu, tak to už je taky jako otázka, že jo, na pár dní. No a když tam dojde k chybě, no, tak potom vývojářům nebo prostě ten, kdo to potom řeší, tak jim stačí to nastane jako výpis té Kibany, anebo jako tam ještě bokem děláte, že jsem, to myslím, Selenium umí, že udělat screeny nebo možná i video z toho průh. Screeny. Jako v základu, jakoby, třeba jako vždycky kvá týmy si hlídají prostě nějaké dashboardy s tím, jak ty testy procházejí. Protože přes den třeba běžejí smouky, které prostě ťukají do hlavních funkcí, jestli vůbec ta produkce si vůbec třeba naživu prostě vůbec třeba přihláší. Pak tam běžejí prostě nějaké regrese, bývá řeknu běžně prostě přes den prostě něco prostě dělají, takže tam prostě běží regrese. To samý load a perf testy, které taky můžou běžet třeba, retesty můžou běžet dvakrát denně a podobně. Takže tam v kváčku se zpravidla furt něco jakoby děje. Takže jakoby ten dashboard, já ho mám třeba jakoby live. Já třeba ladím prostě ten kontejner s tím Chromem, co jsem ladil. A zjistil jsem, ale jsem prostě pušený live, abych prostě jakoby viděl, když jsem si hrál PS4, tak jsem koukal prostě, jak to pomaličky prostě jakoby kleplo na hru. A je to prostě superová věc, ale jakoby nestačí to, že jo. Prostě ještě potřeba prostě HTML a image. To je prostě jedna věc, kterou vyvíjeme třeba do S3-ky. Protože tam je dobrý, že si můžu prostě jakoby nastavit, že prostě obrázek, který je starší, prostě 2 měsíce, takže se to automaticky smazat. A na notifikace jako rozhodně jako zase Slack. To do tohohle vlastně jako vychystám i adaptér, vlastně jako defaultní. Protože, nevím, zajímá mě prostě produkt A, produkt B, připojím se do Shenu produktu A a krom toho prostě nějakých stavových informací, tak tam vidím, že i prostě něco prošlo, neprošlo. Ten Influx Data má teď jako docela pěkný PMS, tak na to stoumí algo automaticky. Je tam grafana jako použitá jako na zobrazování grafů, protože samozřejmě jako ten obstavěš a tomu právě jako není nesměrně ta aplikace, která to dělá, ale je to taky součástí toho zvětšení. A mají to jako ty všechno spojené dohromady, taky přes dopěr a tak dále, to je docela hezký udělání. Prostě na takový to snímání systémových metek a potom jako notifikaci v případě problémů, tak jako úplně super udělání. No, já bych asi tlačí nás čas. Já bych chtěl ještě asi ukázat perf test vlastně toho stacku,
kdy si vlastně jakoby zjistím, jaký to má jakoby výkon. A nicméně jsme na nějaký vikině, že jo, jsme na nějaký vikině, takže jako samozřejmě ty výsledky jsou jen prostě ukázkový, není to nic, podle čeho by se šlo držet. A doporučuji ohledně, pokud chcete začít vlastně jakoby testovat výkon vlastně vašich aplikací, tak doporučuji prostě smart meter, mám to hodně jako projítý a mají to kluci jako fakt dobře zvládnutý. A hlavně jako třeba, když nahlásím nějaký debug prostě na nějaký seller prostě forum, tak to trvá a tady se prostě kluci snaží a třeba já za něma chodím, ohledně s tím smart meterem, mám nahlásený nějaký test case a dělají mi třeba kvůli to, takže jakoby hodně se snaží a je super, že tady český partner prostě s takovýmhle toolem prostě o pár bloků dál prostě v Praze. To je prostě jako super. No a teďka nějaká malá ukázka, jak ten smart meter funguje. Takže já jsem se ho spustil. V základu já můžu nahrávat test, co jste měl menší vůko. A já se dám prostě editovat scénář. Já doznám se JMeter, tak hnedka prostě uvidí rozdíl na tvojí pohled, že se to stavu třeba zvětší. A to jsou jako fakt jako malý věci, ale jako velmi užitečný. Tak. Já určitě ho znajdu ten správný scénář. Perfekt. Snad to bude ono. Takže já se ptám prostě nějakého mýho gridu, na tom perfu, vlastně, jak jsem tam spustil ten Firefox, tak tam vidím vlastně nějakou instanci. Stále nemůžu ovládat přes REST API, že? Takže prostě první request je, že si vůbec vytvořím browser, instanci toho browseru. A setuji prostě, že se mi prostě něco vrátilo, to znamená hostovka, session ID, název browseru a nějaký session ID. Jo. Druhý krok je navigate Amazon page a session ID a setuju to, že vlastně v tom responsu se mi vrátil session ID, že to není mrtvý. Pak si zjistím jakoby název titulku a pak smažu instanci browseru. Tak, workload model, který říká, že prostě jakoby maximální zatížení bude nějakých 6, nějakých 5 VUček a celý test proběhne 1 minutu a takový vlastně bude náběh. Perfekt, možná někdy příště, ale to velice zajímavý téma. Takže já vzhledem tomu, že mám zase mrňavý okno, tak tady kliknu na takovou červenou šipku, která v GMetru není, ale v SmartMetru jo, a ona spustí takovou jejich nástavbu zpravou. Tak, protože mám jednu instanci u sebe, tak mám jenom jeden generátor zátěže, kde zrovna vidím prostě informace o tom generátoru. A za chvilku vlastně, a mě chodí agregovaný jakoby informace o slovo agregátoru, jak ty výsledky jakoby vypadají. Tak šup, šup. Strašně mám, nevadí, já to rozšířím. Tak, necháme to dojet. Tady vidíme, že se prostě něco vypisuje. A první vlastně jakoby krok byl otevření vůbec toho zavolání té instance toho browseru. Otevření toho browseru. To mi v první kroku, prvního test caseu trvalo nějakých prostě 7 sekund. Druhý krok bylo navigate Amazon. To mi trvalo daleko méně, už skoro vůbec nic. Třetí krok prostě byl získání titulku, takže prostě jako vidím další kůtik, mám získání titulku, jakkoliv mi prostě jako vytrval. A přitom jsem měl jakoby ještě vlastně bylo jen při dvou plátnech. A tady na tom světle modrém vidím ten příkaz, jak se prostě vykonal uzavření té jedné instance. Takže takhle jsem se vlastně jako poslal paralelně v uvozovkách 5 testů vlastně na ten Amazon title vlastně a tady vidím prostě nějaké hodnoty, které v tuhle chvíli vůbec nejsou vypovídající, protože nejsem nějaký test prostředí. Tam vlastně, jak jsem ukazoval ten docker JMeteru, tak tomu se vlastně budu dělat pro smart meter, bude to neoficiální, ale
nasadím si to přímo prostě na ten, ten stroj, kde mám celý ten stack a to zkouším jenom z toho. Kluci mají zpracovaný to, že když ten test doběhne, tak stačí bouknout tohle tlačítka a oni dělají takovou věc. Po skončení testu se dělá, se zaboluje tzv. Testové, to znamená veškeré informace o tom proběhnu testu by se měly někde uchovat. A při zmášnutí toho tlačítka s těmi barevnými grafy, tak se vytvořilo repozit, kde jsou víc veškeré informace z toho perf testu, které já se můžu rozbalit nebo někomu poslat. Tak. Krom toho nám vlastně připravili i takovýhle krásný prostě jakový přehled, kde prostě vidím jednotlivý ty kroky, jak dlouho trvaly a kolik měly prostě jakoby chyb na sobě. Tady nějaký response status code. A tady vidím vlastně, jak já mám strašně malý monitor, respektive se mi to zobrazuje. Ale tady prostě vidím graf, jak to celý probíhalo. To znamená nějaká propustnost, kolik by to stihl ten server vyřídit, response code, response style tam prostě tak, jak jste to viděli v tom live, že jo? Jak jednotlivý ty stepy se prostě jakoby vyřizovaly a rostlo. Vlákna vlastně, jaká byla vlastně zátěž, v kolik hodin byla prostě jaká zátěž v tom test caseu. No, počet transakcí byla vždycky jedna. Tady jsou vlastně jakoby už agregace. Agregace celého jakoby toho, ty test sitey. Mě nezajímavé bylo to. Jo, tohle se vidět prostě jakoby percentil responsivní percentil pro každý vlastně ten krok, jak v tom, jak se vlastně jakoby vyjel, to mám tady teďka schovaný ten 90% percentil. No a tady zase agregovaný. Tady je víceméně na tom agregovaném percentilu vidím, že z těch 90, co jsem čeho jsem schopen jako víceméně dosáhnout. Máte tu nějaké otázky? Slíbil jsem, že ještě něco ukážu, kromě toho vencečka. Testek. OK. A někdo ještě nějaké otázky? No co? Nějaké zkušenosti s Gatlingem? To nemám. Ani HPčko nic takového. Ano, že to je jako třeba na JVTru mě vadí, že jako, se k tomu nemůžeš chovat jako k jako, Gatlingu, napíšeš test, tak je to v podstatě nějaký jako, kolok ze skale, ale když ho v zásadě normálně verzovat, tam dobrý, že se tam může dělat nějaký třeba abstrakce, protože to je normální programovací jazyk. Můžeš to, si tam jako třeba templateovat nějaký requesty, jo, když řeknu, že máš nějaký jako JSONový request do aplikativní, do aplikace nějaké, které má jako stejnou formu, nebo chceš parametrizovat různě, jo, tak jako, tohle se třeba v tom může vnitru dělat dobře, jo, když jsi to pokoušel jako dělat. A trošku jako tomu dát nějakou kulturu takovou, aby jako tomu udržovat jako zároveň s tím a softwarem, který to skrivu. Dobrý, no, jenom mě zajímalo, to, jestli s tím nemáš zkušenost s tím, jak na to máš názor. To právě jako nemám, tomu jsem se vůbec nedostal, protože jsem se chtěl věnovat hodně tomu JVTr, hlavně kres podporu vlastně jakoby i nástrojů, který ten JVTr jakoby podporují a takový širší komunitě. Takže jestli nemáte nějaké otázky, tak je to za mě všechno. Ale tohle testeku je to poměrně složitý téma. Myslím, že jedna otázka úplně nefungovala. Ale kdybyste měli nějaký dotaz, tak mi určitě nemáte kontaktovat, zeptat se, zavolat, cokoliv. Takže díky a děkuji za vaši pozornost.